Dobrý den, zdravím všechny studenty střední průmyslové školy Příbrami do vašich domovů. Stejně jako na ostatní mé kolegy, dneska došla řada na mě, abych natočila nějaké výukové video. A protože jsme se nachýlil čas na organickou chemii, takže dneska vítejte v úvodu do organické chemie. Ještě než se tedy dostaneme k samotné výuce, tak bych ráda pozdravila všechny a taky pochválila všechny, co posílají, natáčí videa některých pokusů, které máme, píšou, pokud mají nějaké problémy, komunikují. Takže funím si hrozně dobré lidi, takže doufejme, že to nějakým způsobem bude probíhat. Tak, úvod do organické chemie. Hned na začátku už jsme se o organické chemii trošičku bavili společně. Pokud si pamatujete, bylo to ze začátku školního roku, je to tedy třetí tematický celek, který nás v podstatě čeká. Když se řekne organická chemie, většině studentů se vybaví taková ta klasická řada metan, etan, propan, butan a někteří takhle končíte, někteří pokračujete ještě dál a až pentan, hexan, heptan, oktan, no heptan, oktan, nonan, dekan, což je ta lepší varianta. Tak, v úvodu bychom si tedy měli říct, čemu se organická chemie věnuje. Tak, to, co vás asi pravděpodobně napadne jako první, je taková ta klasická věta, je to odvětví chemie, které se zabývá, a to, co vám tam většinou vyskočí, jsou organické sloučeniny. Jenomže, co to tedy jsou organické sloučeniny? Organické látky nebo organické sloučeniny, v podstatě svůj originální název, tak jak většina studentů vždycky říká jako první, pocházejí z toho, že je můžete najít v organismech, v přírodě, v přírodních látkách, jako je třeba, jsou rostliny nebo živočichové, ale i taková jednoduchá přírodní látka, jako je třeba ropa nebo uhlí. Už to ale ovšem od začátku 20. století úplně neplatí, protože mezi organické sloučeniny patří i sloučeniny, které v přírodě nenajdete, naopak velmi špatně se tam rozkládají, jako jsou třeba plasty nebo insekticidy, to znamená prostředky na hubení hmyzu, nebo pesticidy, které se používají při zemědělství nebo hnojivu a tak dále. Proto se ta definice trošičku změnila a změnila se tak, že organické sloučeniny jsou sloučeniny uhlíku. Takže každá organická sloučenina by měla tedy obsahovat uhlík. Tak, protože jste si určitě všimli, že tady přede mnou je spousta chemického vybavení, tak pojďme zkusit tady začátek. Tak tady vidíte pozůstatek našich Vánoc letošních, to jsem ukradla doma dětem, krásnou svíčku. Svíčky, jak víte, se vyrábí z vosku nebo z parafínu, který se získává převážně z ropy nebo se také může získat z uhelného dehtu. To znamená tedy z ryze látek přírodního charakteru, které vznikly v podstatě rozložením organismů. Tak, svíčku tedy zapálíme. A pokud, protože svíčka je organická sloučenina, nebo parafín v té svíčce je organická sloučenina, tak by měla obsahovat uhlík. Tak pojďme si ukázat jenom jednoduchý pokus na důkaz toho uhlíku v tom parafínu. To všichni pravděpodobně znáte, když dáte svíčku pod něco, tak svíčka čmoudí a tady vám ukazuju, tady mám porcelánový kelímek, vezmu tu spodní stránku, která není glazovaná. A když ji takhle dám na svíčku, tak, to chodíče mám vytrvat, to je tenčí úhel, to mám někde ze strany, to je trošku špatně. Tak, vidíte, co se stalo. Tady tak, ten porcelánový střep nebo porcelánový kelímek ze spoda se v podstatě jednoduše vznikla tam taková očazená černá skvrna. To jsou v podstatě saze a to je vlastně ta nejjednodušší forma uhlíku, kterou by si dokážete představit. No, tak jak vidíte všude kolem sebe. Takže tohle je jediný důkaz, jak v podstatě organické sloučeniny obsahují uhlík. Tak teďka musím tady... Trošičku jela tady do bezpečnosti, protože přes roušku to sloupnout nešlo. Tak. Tohle je tedy důkaz uhlíku v organických sloučeninách. Tak pojďme dál. K
kromě uhlíku je asi jasné, že budou látky obsahovat ještě další atomy prvků, jako si třeba pamatujete z úvodu, když jsme se bavili o tom, co jsou to takzvané biogenní nebo organogenní prvky, jako je třeba dusík, kyslík, nebo síra, nebo fosfor. Tak, to, o čem se budeme bavit dál, a co si tady ukážeme trošičku, jsou takzvané vlastnosti organických sloučení. Tak jenom tedy ze stručnosti, které ty základní vlastnosti organické sloučeniny vykazují. Tak, na to tady máme teda, jak rádi se budou říkáte, akvárko, skleněnou vanu. K tomu tady máme jako reprezentanta anorganických sloučenin, to znamená těch, o kterých už jsme se bavili, které už jsme tady teďka tento tematický celek dokončili, chlor sodný, a jako reprezentanta tady těch organických sloučenin, tady máme pořád parafínovou svíčku, tedy parafín, a to, co jsme si co jsem ještě tady přinesla, je v podstatě propanbutanová náplň do zapalovačů. Tady chybně je tady na obalu nakreslen, koukám, benzínový zapalovač, přestože to obsahuje tedy propanbutan. Vy to asi pravděpodobně znáte, a někteří je to v podstatě jednoduchá plnička takových těch zapalovačů jiného charakteru. Tak, pojďme zkusit teda jako první věc, která je úplně zřejmá. Takže, když vezmu chlorid sodný, nasypu si ho tady, dejme tomu třeba tady na hodinu lesko, laboratorní ložičkou, aby jsme si trošičku osvěžili terminologii, a vezmu si zápalku a pokusím se ho zapálit. Tak, jak vidíte, nestane se nic. To samé, když zkusím s parafínovou svíčkou, tak vidíte, jednoduše hoří. Takže první vlastnost, o které se budeme bavit, je, že organické látky jsou tedy hořlavé. Jak vidíte, jsou zároveň i těkavé. O té těkavosti se teďka hodně mluví v souvislosti té dezinfekce na ruce, kterou větší část tvoří etanol, nebo jaký trošku může to být i jiný alkohol, a hodně se mluví o tom, že je to tedy těkavá látka. Ta těkavost je v podstatě něco, co souvisí s tenzí pár. Jde o to, že látky, které jsou těkavé, přecházejí do plynného stavu za trošku jiných podmínek než látky, které těkavé nejsou. Znáte to třeba na benzínce, že jo? Protože benzín je velmi těkavý, tak když vystoupíte z auta, tak musíte nejenom, než začnete čerpat, byste měli to vypnout samozřejmě, ale kouřit na benzínce by opravdu to se děje jenom v akčním filmem, že normální člověk, aby to nenapadlo. Tak já zase teda musím teda se odrouškovat, aby to vůbec mohla spoutnout. A pojďme tady dál, tak hořlavý a těkavý. Tak, pak tady vidíte, že tady mám teda, už jsme se o tom bavili, skleněnou vanu s vodou. Když vezmu tady tu parafínovou svíčku, do té vody hodím, tak to, co se stane, je, vidíte sami, když tam nasypu tu sůl, trošičku tedy zamíchám, tak můžeme říct, že anorganické látky, nebo některé anorganické látky jsou ve vodě rozpustné, ovšem organické látky jsou ve vodě, jak vidíte, nerozpustné. Tak, pojďme si teda, aby jsme taky využili teda tady ten propanbutanovou náplň, tak pojďme zkusit, tady mám tady větší kádinku, také naplněnou vodou, trošičku toho propanbutanu. Tak asi nevím, když jsem to zkoušela, dobře. Tam natlačíte. Kdybyste byli tak blízko jako já, vidíte, že plave na hladině. Vytváří tam prostě takovou skvrnu, podobnou jako olejová skvrna. Takže se s vodou nemísí, je tedy ve vodě nerozpustný. A když tedy zkusíme jednoduchý to s ohněm, tak vidíte, že je tedy rozhodně na 100% hořlavý. Tak počkáme chvilinku, než nám vyhoří. Možná jsem toho tam dala moc. Dobrý. Takže při bližším ohledání, kdybyste si všimli, tak ta kádinka se porosila, což je v podstatě jasný důkaz toho, že při tom hoření vzniká voda. A kdybyste byli tak blízko jako já, což nevím, jestli teda takhle na kameru bude vidět, moc asi ne, ta kádinka je trošičku očazená. Takže je to v podstatě i důkaz toho hořícího uhlíku. No, takže tady vidíte, jak to funguje s propanbutanem. Tak, třetí ta vlastnost jsou, že sloučeniny organické jsou citlivé na světlo a teplo. Při vyšších teplotách a při působení světla se rozkládají, proto se velmi často
uchovávají v těch tmavých lahvích. A poslední, většina organických sloučenin je elektricky nevodivá, souvisí to s typem vazby, který v těch sloučeninách je, kde se vážou pouze dva uhlíky nebo vodík a kyslík. Dochází tam k takzvané nepolární vazbě, pokud si pamatujete, a takzvané nepolární sloučeniny vodivé nejsou. Tak, to jsou tedy vlastnosti, tady vidíte, jsou jednoduše vypsané do těchto základních čtyřech bodů. Tak, a to, co nás čeká nyní, já se to teda posunu na stranu, aby jsme se mohli věnovat práci ze stavebnicí, po které se vám dozajistá stýská. Čekaly by nás dvě taková pěkná stavebnicová cvičení. Bohužel, jak to tak vypadá, tak se do konce školního roku asi ve škole neuvidíme. Takže když tak si to zkusíme vynahradit někdy jindy, až bude nějaká volnější hodina příští rok, pokud byste potom teda rozhodně to užili. Tak, tady máme tu klasickou stavebnici, na kterou jste zvyklí, kterou se jednoduše vytváří modely těch atomů. Tak první věc, o které se budeme bavit, je vlastnost atomů v organických sloučeninách. Z každého toho atomu organické sloučeniny může vycházet jenom určitý počet vazeb. Když se tady podíváte na ten nejzákladnější prvek, nebo atom toho prvku, o kterém celá ta organická chemie je, což je uhlí, a kouknete se tady na projektor na základní modifikace toho uhlíku, které znáte, protože už jsme se o ní bavili, už jste na ní dělali ten pracovní list předtím, tak vidíte, že tady třeba na obrázku máte grafit, kterému se teda česky říká tuha, vidíte tady ty kuličky šedivé, které tam jsou atomy uhlíku. Dále vidíte modifikace diamantů, kde zase šedivé kuličky jsou uhlíky a vidíte, že jsou pospojovány trošičku jiným způsobem. To samozřejmě je o to, že tuha je jednoduše měkká a dá se s ním psát, diamant je na stupnici tvrdosti nejvýš. Tady vidíte organicky uměle vyrobenou látku fulleren, která hodně připomíná fotbalový míč. A tady třeba, to určitě už znáte, taky je grafen, který je hodně podobný té první modifikaci tomu grafitu, až na to, že je to jenom jednovrstvý materiál. No? Tak když se podíváte napříč všema těma modifikacema, tak uvidíte, že uhlík je vždycky se všemi ostatními dalšími atomy vázán čtyřmi vazbami. No? Tak proto se o uhlíku říká, že je uhlík takzvaně čtyřvazný. Takže pokaždý, když budete mít organickou sloučeninu, která bude obsahovat uhlí, tak budou z uhlíku vycházet čtyři vazby. Tak a tohle bych byla ráda vám nakreslena na tabuli, protože až později se budeme věnovat menšímu názvu sloví, tak aby nedocházelo k nějakým nejasnostem o tom, jak to s tím uhlíkem a jeho čtyřvazností vlastně je. Takže z uhlíku mohou vždycky za každých okolností vycházet čtyři vazby. Jenomže vazby v chemii, to už jsme si říkali předtím, když jsme se bavili o vazbách, nejsou pouze vazby jednoduché, ale mohou to být i vazby dvojné. Takže pokud z daného uhlíku budou vycházet jedna dvojná vazba, je tam už tedy místo jen a pouze na dvě jednoduché vazby. To znamená, vždycky, když se bavíte o uhlíku, musí z něj vycházet čtyři vazby. Takže počítáte, my jsme si říkali, že každá čárka je vazba, takže jeden, dva, tři, čtyři vazby. Pokud by z uhlíku vycházely dvě dvojné vazby, další vazba už není možná. Jo? Nelze, neexistuje. Ještě bych teďka v tenhle moment ráda ujasnila, že pokud jde o zápis, tak v podstatě, když ty dvojné vazby napíšete takhle, nebo je napíšete takhle, oba dva tyto zápisy v podstatě znamenají to též. No? To samé, pokud se jedná o tu dvojnou vazbu, kdybyste ji dali sem, ty jednoduché třeba sem, zase je to to tež. Většinou je zapisujete tak, aby byly co nejdále od sebe, no? Aby to bylo graficky co nejvíce názorné. Takže tohle je ten uhlík a možnosti způsobu toho zápisu. Víte, že existuje ještě trojná vazba a pokud uhlík obsahuje trojnou vazbu, už má místo jen a jedno jediné na jednu jednoduchou. Takže vždycky počítáte do čtyřech, jeden, dva, tři, čtyři vazby vycházející z uhlíku. Tak, to je ten uhlík. A pokud je ještě o další, to znamená třeba typicky trojvazný, je dusí,
zase vycházejí tři vazby. Takže buď tři jednoduché, nebo jedna dvojná, jedna jednoduchá, anebo jedna trojná. V podstatě jiná to možnost dusík není. Tak, to je čtyřvazný uhlík, trojvazný dusík. Když budeme pokračovat dále se stupnou tendencí, tak to na nás čeká kyslík, který je typický dvojvazný a který zase může obsahovat dvě jednoduché vazby, nebo jednu dvojitou. Jinou variantu už v podstatě tady nemáte, jo? Takže u kyslíku počítáme do dvou, u dusíku do tří, u uhlíku do čtyř. A úplně poslední jsou tzv. Jednovazné atometrovku, kdy typickým jednovazným je třeba vodík, který se objevuje v organických sloučeninách pro uhlíku nejčastěji, nebo jsou to třeba halogeny, to znamená chlor, brom a jo. To jsou takové úplně nejtypičtější jednovazné prvky. Takže tohle je v podstatě takový základ do toho názvu sluví, o kterém se budeme bavit, a toho, že vždycky z uhlíku čtyři vazby, z dusíku tři, z kyslíku pět, z vodíku jeden. Budeme to trénovat nějakým způsobem online, uvidíme ještě jak. To musím ještě nějakým způsobem domyslet. Tak, pokud se jedná o další strukturu těch organických sloučenin, tak na to, abyste mohli zapsat organické sloučeniny, potřebujete různé typy vzorců. Když se podíváte tady z té stavebnice, tak tady mám nejjednodušší uhlovodík, který existuje, a to je takzvaný metan. Má jeden uhlík, jeden, dva, tři, čtyři vodíky, které jsou reprezentovány bílou barvou. Uhlík je tady černý, vidíte, že z uhlíku vychází čtyři vazby. Každá ta tyčinka, protože to je takzvaný tyčinkový model, znázorňuje jeden, dva, tři, čtyři vazby. Vodík, jak jsme si říkali, je jednovazný, protože vždycky z vodíků vystupuje jedna vazba. Tak to je ten metan. To je ten první v té řadě, tak jak ho znáte, kdybyste z něj chtěli udělat ten druhý v té řadě, to je etan, tak přidáte uhlík, máte uhlíky dva, mezi nimi je jednoduchá vazba a jeden, dva, tři vodíky na jednom, tři vodíky na druhém. My ještě si teda přidáme bután, protože ten jsme tady viděli, jak hoří společně s propanem. Tak já se tady teďka zamotávám do tyčiny. Ještě si funím do brýlí, takže teď nic nevidím, jak jsem sklonila hlavu. Takže to, co tady teďka máme, je v podstatě jednoduchý butan, je to plynný uhlovodík, získává se z ropy. Viděli jste ho tady v té náplně do pamutanových zapalovačů. Teda, pardon, butan, propan, vidíte, jak jsem celá zbudala. Takže takhle v podstatě vypadá model, hodně podobně vypadá molekula i ve skutečnosti. Než se dostaneme ale ke skutečným molekulám, tak se potřebujeme bavit o tom, jakým způsobem se ta struktura jednoduše zapisuje. Na zápis existují různé typy vzorců. A ty typy vzorců jsou podle toho, co všechno chcete vidět. Takže nejjednodušší typ toho vzorce je, to, co vás zajímá vlastně nejvíc, je, které atomy obsahuje ten daný atom a kolik jich tam vlastně ve skutečnosti je. Takže když se podívám tady na ten model, tak vidíte tři černé kuličky a černá kulička, jsme si řekli, že je uhlí a vidíte, že obsahuje i bílé kuličky a těch je 6, 8 dohromady, takže nejjednodušší typ toho vzorce, který můžete zapsat jednoduše tou sumou, to znamená součtem všech těch atomů, je C3H8 a budete tady mít hezký propan, zapsaný takzvaným sumárním nebo souhrnným vzorcem. Jo, souhrn, suma, to v podstatě dává docela jednoduchý smysl. Ten druhý typ vzorce, ovšem, když budete mít takhle jednoduše sumu, tak nevidíte, jak jsou tam dohromady uspořádané. Ten druhý typ vzorce, kterému říkáme strukturní, jednoduše popisuje strukturu tak, jak vidíte tady na tom modelu. To znamená, vidíte, že tam jsou jeden, dva, tři uhlíky, je to vidět, doufám, že trošičku jo, počkáme, až to poschne, pak se na to podíváme. Takže jeden, dva, tři uhlíky spojené jednoduchou vazbou a na ně zase, na ten krajní, vidíte, že jsou napojené jednoduchými vazbami tři vodíky, na ten prostřední zase jednoduchými vazbami dva vodíky a na ten poslední zase tři vodíky. Všimněte si zase, že vodík je jednovazný, vychází z něj jenom jedna vazba, uhlík je čtyřvazný, jeden, dva, tři, čtyři, vždycky se musíte napočítat do čtyři. Nemí,
ne víc, vždycky přesně 4. Takže tohle je strukturní vzorec, úplně stejného propadu tady. Jenomže teď, když si představíte, že byste měli tu molekulu, kdybych já přidala ještě dalších 5, nebo dalších 8, nebo dalších 20, ty řetězce jsou někdy u organických sloučenin velmi dlouhé, tak by nám nestačila tabule, ani papír. A hlavně bychom si úplně upsali rukou, by nám se nebavilo. Proto existuje v podstatě nejčastěji používaný typ vzorců, který budeme používat, a to je vzorec racionální. Racionální, že je takový chytrý, zjednodušený, kdy v podstatě okolo toho uhlíku vždycky vytvoříte takovou skupinu a to zapíšete zjednodušeným vzorcem. Takže tady mám jeden uhlík a k němu mám 3 ty vodíky, to znamená, tady tu skupinu zapíšu zjednodušeně jako CH3. Vezmu si ještě nějaké barevky, tuhle prostřední skupinu napíšu v podstatě jako jeden, 2 vodíky, vidíte, 2 vodíky je uhlík. A tu poslední, tady je důležitý, jsou ty vazby mezi tím, které, aby bylo vidět, že jsou jednoduché. A poslední, tak jsem si vzala zelenou ještě, to by mi si dobrý. Trošku to snad doufám bude vidět. Je zase skupina CH3. A vidíte, že do toho počtu se dostanete stejně, 1, 2, 3 uhlíky a 3 plus 2 je 5, plus 3 je 8 uhlíků. To znamená, všechno tohle z toho, to, co jsme teďka nakreslili na tabuli, je propan, akorát zapsaný 3 různými typy vzorců. To, co budeme nejčastěji používat, je tenhle typ vzorců. Tenhle typ vzorců jste se pravděpodobně učili na základní škole. No, vypadá to jako hřebínek, na základní škole se to rozepisuje, my teď budeme trošičku chytřejší. V příštím týdnu mám trošku takový jednoduchý úkol na procvičování tyhle z těch vzorců, abyste si zkusili si doma na papíře to opravdu napsat, abyste viděli, že na tom nic složitého není. Tak to jsou typy vzorců a poslední věc, o které se budeme bavit, je tedy o rozdělení organických sloučenin podle toho, jakým způsobem vypadá třeba například za A uspořádání uhlíkového řetězce, aby jsme se naučili tu terminologii základní a dále spolu mohli mluvit. Tak tady vidíte dva typy uhlovodíků, vidíte, že obsahují různé počty atomů, to, co vidíte dole, je takzvaný cyklický řetězec a pokud se řekne cyklický uhlovodík, tak je jasný, že bude obsahovat nějaký cyklus, to znamená český kruh. Bude tam tedy uzavřený řetězec. Na obou dvou těchto obrázkách, možná čipku, vidíte, že tady je 5 uhlíků do kruhu, tady je 6 uhlíků do kruhu, vidíte, že tady jsou dvojné vazby. A zase si všímejte, že z každého uhlíku vycházejí 1, 2, 3, 4 vazby. No, takže to jsou cyklické a protikladem cyklického bude, zkuste si vzpomenout na hodiny angličtiny, jak se dělá protiklad, je tedy termín acyklický, to znamená, je to tedy protiklad, je to řetězec, který má začátek a konec. No? Tak to je to první rozdělení. Druhé rozdělení je podle druhu vazeb mezi atomy uhlíku a tady vidíte, že je můžeme zase rozdělovat na řetězec, který má pouze jednoduché vazby. Tomuto typu uhlovodíku říkáme takzvaně nasycené. Hezky se to pamatuje, že vy v podstatě použijete na ten uhlík co nejvíce vodíků, jakože je nažraný, najedený, jo? Nasycený. To znamená, má jenom jednoduché vazby. To je nasycený. Protikladem, tady už je to hezky česky, je takzvaně nenasycený, to znamená řetězec, který obsahuje alespoň jednu dvojnou nebo trojnou vazbu. To jsou tyhle dva. Poslední je určitý typ, na který jste možná na základní škole nenarazili, ale určitě jste o něm slyšeli, je takzvaný aromatický, jsou takzvané aromatické uhlovodíky a ty aromatické uhlovodíky obsahují takovýto speciální aromatický kruh, se tomu říká, což je v podstatě 6 uhlíků spojených dohromady, zase jsem ztratila na šipku. A už mám, na to tady moc nejezdí, na těch barvičkách. Takže tady vidíte, že 6 uhlíků spojených dohromady. Tohle to jsou různé zápisy, pořád téhož. No? Tenhle ten je úplně zjednodušený mírně a tady je rozepsaný, tak vidíte do toho v podstatě úplně nejjednodušeného, toho nejsložitějšího strukturního vzorce. Tak, a poslední jsou, je rozdělení podle chemického složení a
tady v podstatě jednoduše rozdělujeme na dvě základní skupiny. To první skupinou je to, co máme tady nakreslené na tabuli, to znamená, to jsou organické sloučeniny, které jsou tvořeny jenom atomy uhlíku a jenom atomy vodíku. Hezky česky to odpovídá tomu názvu, říká se jim češtině uhlovodíky, které jsou v podstatě tvořeny jenom uhlíkem a vodíkem. No? Budeme se ještě učit o té základní řadě a o tom názvosloví. A druhou skupinou, a to je skupina, která je opravdu velmi veliká, kde jsou látky nejenom přírodního charakteru, ale i umělé látky, jako jsou právě že třeba plasty nebo pesticidy nebo různá hnojiva, kde máte základní rozdělení na tzv. Deriváty uhlovodíků, které kromě uhlíku a vodíku ještě obsahují další atomy. Vidíte, tady třeba máte jenom malou ukázku, existují třeba halogen deriváty, tam velmi často patří plasty. Že to znáte třeba to PVC, polyvinyl chlorid a tak dále. Dusíkaté deriváty, tady třeba znáte nitroderiváty, třeba trinitrotoluen, TNT. Pak máte kyslíkaté deriváty, které tvoří velmi velkou skupinu. Nejčastěji, o čem se teďka třeba mluví, jsou alkoholy. Nejenom kvůli tomu, že jsme všichni zavřený doma, ale protože si musíme dezinfikovat ruce neustále. A vidíte, že existuje třeba něco, čemu se říká karboxylové kyseliny, což je taková ta typická řada, jak znáte možná ze základní školy, kyselina třeba mravenčí, s kyselinou octovou, kterou vy znáte z domácnosti jako ocet, už jsme pracovali. Takže tohle je to jednoduché rozdělení, ten jednoduchý úvod, aby to, co je důležité z celého tohoto z toho celku, jsou věci, které jsou vlastnosti, které jsme si ukazovali tady na těch jednoduchých pokusech, to znamená, nezapomeňte, že jsou hořlavé, tykavé, nerozpustné ve vodě, elektricky nevodivé a že jsou citlivé na světlo a teplo. Nezapomínejte, že uhlík je vždycky čtyřvazný, že existují jeden, dva, tři typy vzorců, to znamená souhrný, strukturní, racionální a že existují pojmy, jako jsou nasycené, nenasycené uhlovodíky, cyklické, acyklické, aromatické, abyste byli schopni vědět, co ty jednotlivé pojmy znamenají. Takže já děkuji za pozornost a doufám, že se brzy uvidíme, už se na vás velmi těším. Naschledanou.